Náš oddíl se jmenuje Bčka a náš bojový pokřik je 3, 4. My jsme velký Bčka, nejsme žádný Bčka. V jako veterinář, V jako výborný, V jako vyhrajem. Náš oddíl se jmenuje Vůdci. Vůdci to jsou jedničky, držíme jim pěstičky. Zběrokruh se jmenujeme, zvířátkům my pomůžeme, obejsku až pohady, vyřešíme záhady. My jsme veterinární klinika Červené lišky a staráme se převážně o zvířátka ze zoologických zahrad. A náš pokřik je: jsme chytří jako lišky, Léčíme hlavou i srdcem. Vysajem vás k večeři, my děčínští upíři.